Tak dámy a pánové, ještě jednou dobré odpoledne. Dovolte, abych vás uvítala jménem čtvrté sekce Učené společnosti věd společenských a humanitních. A dneska, jak už bylo avizováno, máme zajímavý program panelové diskuze, které se ujal náš nový člen, pan profesor Kysela z Právnické fakulty Univerzity Karlovy. A on sám už představí svoje vzácné hosty, které vítáme velmi srdečně, jak tady v sále, tak i připojený po internetu. Takže předávám slovo a děkujeme ještě jednou. Děkuji vám, paní předsedkyně, děkuji moc panu předsedovi a taky děkuji vám všem. Já si vlastně s obtížemi zvykám na to, že jsem členem Učené společnosti, protože si připadám v prostředí, které je o x levelů výše. Takový si asi budu připadat i nadále, ale těžko vám to vyčítat, to snad spíš sobě. Moc děkujeme za příležitost před vámi vystoupit. Když bychom se podívali na to, jací právníci byli v posledních 10 a možná nejenom 10 letech vyznamenávání prezidenty republiky, tak bychom si z toho mohli udělat obrázek o právnické obci nepříliš lichotivý, protože zdaleka ne každý nositel státního vyznamenání je takovým právníkem, jaké bychom možná mohli chtít mít. Na druhou stranu uvážíme, že právnická obec asi nebude mít úplně nejlepší pověst, tak možná z tohohle jiného úhlu pohledu nositelé státních vyznamenání jsou pro nás v jistém slova smyslu vizitkou, možná jsou pro nás typičtí. Každopádně jsem se snažil, aby to složení dnešního panelu bylo hodně osobnostně odlišné od těch nositelů státních vyznamenání, abychom možná nabídli jiný typ vizitky toho, kdo může právníkem být. Paní doktorka Wagnerová, která tu měla být s námi, nakonec tu nemůže být s námi, je zprostředkovaně formou online. Já jsem moc vděčný za to, že se k nám připojila. Paní doktorka Wagnerová začala svou profesní dráhu jako advokátka, každopádně advokaci nevykonávala příliš dlouho, protože emigrovala z politických důvodů do Německa, potom pobývala v Kanadě. Když se vrátila, stala se asistentkou předsedy Ústavního soudu. Na Ústavním soudu strávila několik let toho formativního zakladatelského období, pak se přemístila na Nejvyšší soud, na Nejvyšším soudu se stala předsedkyní, což bylo hodně neobvyklé, protože mezi Nejvyšším soudem a Ústavním soudem v 90. letech byly velmi napjaté vztahy a pokud někdo byl atypický pro prostředí Nejvyššího soudu, atypický s vykřičníkem, možná dokonce s 5 vykřičníky, tak to nepochybně byla Eliška Wagnerová, ale Eliška Wagnerová je v té míře silná osobnost, že jí, myslím, nevadilo tak úplně to, že je atypická. Každopádně se, myslím, s chutí a ku potěše nás všech ostatních přemístila na Ústavní soud, kde strávila 10 let jako místopředsedkyně a když skončilo její 10leté období na Ústavním soudu, stala se na 6 let senátorkou a mimo jiné vedla Ústavní komisi Senátu, v níž já působím jako tajemník. Když bychom chtěli vystihnout její osobnost, tak to ale samozřejmě neuděláme výčtem těch funkcí, ale museli bychom to dělat se zřetelem k tomu, jakou energii vyzařuje. Já jsem z ní měl vždycky pocit, že pokud bychom byli schopni transformovat energii, která v ní dříme, do něčeho fruktifikovatelného v oblasti obecné energetiky, tak se nemusíme zabývat rozšiřováním jaderných elektráren, protože Eliška Wagnerová minimálně nám za Dukovany vyjde. Uvážíme-li, jak je vnímána širší veřejností, tak je to takový typ ikonické osobnosti, kterou bychom ve Spojených státech viděli třeba u soudkyni Ruth Bader Ginsburg. U nás to není úplně obvyklé, ale pro spoustu právníků, pro spoustu právniček je to osoba, jejíž osobnostní nasazení a jejíž odborné kvality jim zdůvodňují, proč si vlastně nevybrali špatně, když začali studovat práva a v právnické profesi se trvali. Druhý panelista, Jan Kalvoda, prapůvodně advokát, později poslanec České národní rady, poslanec poslanecké sněmovny, předseda Občanské demokratické aliance, která byla svého času vnímána jako taková intelektuální alternativa nejenom ODS, ale zkrátka lecjaké politické straně, která se v českém stranickém prostředí vyskytovala, po roce 92 člen dvou vlád a poté znovu advokát. V jistém slova smyslu posel z dob, kdy etický prohřešek, ač nepříliš závažný, vedl k odchodu z politiky ve snaze nastavit nějakou civilizační normu.
Přestože na devadesátky někdy vnímáme jako na dobu trochu temnou, zejména v posledních letech, zdá se mi, že některé osobní příklady bychom si z nich mohli vypůjčit a že by to české politice docela svědčilo. V posledních letech ho jako advokáta známe hodně kvůli kauze Diag Human, když bychom však chtěli hodnotit míru vstupu Jana Kalvody do ústavního práva, tak by to bylo zejména skrze kauzu Melčák, což je ten slavný případ, kdy ústavní soud zrušil ústavní zákon zkracující páté volební období poslanecké sněmovny pro protiústavnost. Nebylo-li by Jana Kalvody, tak by potom nebylo ani přednášky pana profesora Holendra, kterou když vyposlechl pan profesor Konvalinka, významný člen této společnosti, tak dal právníkům šanci, protože se mi zdálo, že do té doby o nich smýšlel spíše nevlídně, a pak potkal někoho, kdo je právník a současně hluboký intelektuál, což byl pan profesor Holendr, a pan profesor Holendr dostal příležitost skrze Jana Kalvodu. A poslední panelista je Jan Winter, navzdory jiskře v oku akademiku středního věku, absolvent dvou fakult Univerzity Karlovy s nejrůznějšími zahraničními výpady, zejména do oblasti německy mluvícího světa, ale nejenom, autor četných publikací oceňovaných i čtených, svého času angažovaný v radě ČTK, taky v různých poradních orgánech vlády a taky můj sněmovní kolega jako tajemník ústavní komise, předchozím prezidentem republiky v žertu bonmotu v nadsázce, které jsme měli u Miloše Zemana tak rádi, oceněný zlatou malinou pro nejhoršího právníka v České republice, tím současným prezidentem navržený čerstvě jako soudce ústavního soudu. No a já jsem Jan Kysela a mě alespoň trochu znáte. Domluvili jsme se tak, že budeme mluvit jeden po druhém, Eliškou Wagnerovou počínaje, přes Jana Kalvodu, Jana Wintra, já skončím. Orientačně bychom jeden každý z nás mluvili zhruba 10 minut, potom bychom na sebe reagovali formou nějakých replik a ve vhodnou chvíli bychom otevřeli debatu s vámi pro vaše otázky, komentáře, připomínky, projevy nesouhlasu a tak dále. Tak tolik můj úvod. A teď bych možná poprosil paní doktorku Elišku Wagnerovou, aby vykopla substantivně, aby ona začala s těmi svými 10 minutami. Děkuji. Děkuji především za velmi vlídné představení profesoru Kyselovi, až nezaslouženě asi vlídné, s tou energií. Mimochodem to už dávno, dávno není pravda, bohužel, ale no, jak člověk nezastaví. No, v každém případě zdravím tedy všechny panelisty, zdravím všechny posluchače v sále. No a teď jen krátké slovo k zadání, zní tedy Ústava České republiky, 30 let teda Ústavy České republiky, 30 let Ústavního soudu bude letos. No tak o tom by se asi dalo vést mnoho řečí z mnoha úhlů, rozpitvávat jak Ústavu, tak tedy Ústavní soud. Nicméně já se pokusím o velmi stručný příspěvek, když konstatuji, že samozřejmě ústava je základní zákon státu. Je to takový pevný bod, protože zatímco právní řád se velmi, velmi mění a velmi mnohdy rychle a až příliš rychle, až překotně, někdy nepromyšleně a pak to dělá neplechu, tak ústava je prostě ten stabilní bod, ten stabilizátor toho systému, a tak ji tedy vnímám a mám ji od počátku velmi, velmi v úctě. Co mě trochu mrzí je, že ústava v České republice není vnímána tak vážně, jak bych si představovala, že by měla být. Když si kladu otázku, proč je tomu tak, tak si domnívám, že to bude možná tím, že byla přijímána tak rychle, že se o ní vlastně jaksi veřejně příliš nediskutovalo, když byla přijímána, což ani nebylo samozřejmě možné, protože to byl ten tlak okolností. Nicméně, že občanovi byla, a teď to řeknu tedy jaksi v úvozovkách nadneseně, jaksi oktrojována, aniž by se teda právě na ní podílel, a tudíž teda mu trvá, a doteď vlastně trvá, aby si ji tedy internalizoval. Jo? A to je prostě, jak nevychází z jeho zkušeností, nevychází z jeho přímých
přímých tedy požadavků a tak dál. A to se někde teda právě musí projevit a patrně se to projevuje i v tom, že právě není někdy brána tak dostatečně vážně, jak by brána býti měla. Jak říkám, pro mě je ústava tedy vlastně, abych tak řekla, to civilní písmo svaté, a které tedy ovšem má-li být vykonáváno, tak musí tady být někdo, kdo bude dbát na to, že bude vykonáváno. A tak tedy je velmi chvályhodné, že zavedla právě instituci také ústavního soudnictví, přičemž zvolila tedy typ koncentrovaného ústavního soudnictví. Máme jeden ústavní soud s 15 členy a ten tedy vykonává kontrolu ústavnosti jak zákonů, což bývá tak spojeno s ústavním soudnictvím jako na prvním místě, jako jeho taková tedy nejdůležitější agenda, i když já si spíš myslím, že je to mnohdy, že jsou to taková parádní čísla, tedy tato kontrola norem, že mnohem jaksi samozřejmě početnější, ale i bych řekla, že nechci říct důležitější, ale stejně nejméně důležitá je agenda ústavních stížností, které právě propojují ten svět jednotlivců a ústavu. Já si myslím, že tento institut přibližuje ústavu lidem. Nebýt tohoto institutu, tak tedy by to bylo ještě jaksi s tím vnímáním odtažitostí ústavy mnohem horší. Takhle tedy lidé mají přece jenom pocit, že když jim nebude vyhověno u obecných soudů, že se ještě mohou obrátit na ústavní soud, kde budou hledat tedy ochranu svých zájmů a svých práv. Domnívám se, že proto je ta ústava konstruována velmi dobře a velmi, podle mého názoru, ji nelze vlastně kritizovat a dobrověrný čtenář ústavy si myslím, vždy v ní najde odpověď na otázku, kterou má aktuálně řešit. Pokud někdo tu dobrou víru, nevstupuje s tou dobrou vírou k výkladu ústavy, tak vždycky tam bude hledat skuliny, vždycky bude hledat mezery, bude tvrdit, že ústava je nedokonalá, že na to nemyslí a tak dále. To prostě není pravda. Tady jde opravdu jen o ten přístup k ústavě. Samozřejmě, že k ústavě ale nelze přistupovat vysloveně dogmaticky, a to sice tak, jako k těm pravidlům, které jsou napsána v tom určitém dokumentu, ale že je potřeba ji vnímat jaksi v širším kontextu a sice ta pravidla jsou rozvedena, abych tak řekla, a konkretizována právě v jednotlivých rozhodnutích ústavního soudu, jsou doplňována i ústavními zvyklostmi, byť tedy s nimi, jak víme, to bývá tedy u nás docela problematické, protože se málo kdy podneme, co je tedy vlastně ústavní zvyklost a co není. No a nicméně prostě ta ústava je živý dokument potud, že reaguje na problémy doby a na problémy, které prostě přicházejí s novou dobou jako nové a které pochopitelně nebyly přítomny v době, kdy byla psána, kdy byla tvořena. Ale to je naprosto v pořádku. A je proto dobře, že je psána jazykem, který je spíše, bych řekla, obecnější, někdo řekne vágnější, ale tím pádem ponechává prostor právě k interpretaci, a to takové, která vezme v úvahu právě ty nové konkrétní okolnosti, které prostě je třeba zohlednit. No, jinými slovy, já jsem s ústavou tedy sama velmi spokojená. Jsem spokojená s tím, že nad ní vykonává kontrolu právě ústavní soud, byť tam někdy tedy můžu i polemizovat zase s tím, jak ji vykonává, ale dobře, tak člověk není na světě člověk ten, aby se zavděčil lidem všem, se říkává, a u ústavního soudu to samozřejmě musí platit také.
Ale ta konstrukce to taková je velmi správná a jsem ráda, že ji ústava takto si osvojila a takto akceptovala. Já myslím, že to pro začátek úplně stačí a děkuji. Perfektní. Tak moc děkujeme za první výkop. Mikrofonu se teď ujme pan Kalvoda. Dobrý den, dámy a pánové. Především se musím trochu ohradit za příliš vlídné představení profesorem Kyselou, aniž to budu rozvádět. Ve skutečnosti jsem zde v této diskuzi jako svého druhu exponát, dobový pamětník vzniku ústavy, což mnoho neznamená už i proto, že když jsem si některé věci chtěl připomenout a vzal si k ruce knihu těch pilnějších pamětníků, tak mě dílem polevala hrůza, dílem jsem byl pyšný, ale většinou ta hrůza. Neberte mě tedy příliš vážně jako zdroj historického bádání o ústavě. A možná jsem tedy i proto, že v té druhé roli jsem uživatel ústavy, občanský spotřebitel ústavy občasný, někdy s úspěchem, někdy bez. Takže prosím, berte jako učená společnost to, co se pokusím říci k těm dvěma tématům s tolerancí a velkorysostí. Já myslím, že pokud jde o vznik ústavy, je důležité se podívat přímo už na začátek 90. roku, možná konec 89., protože ústavní změny, jak co do organizace státní moci, tak co do, řekněme, vymezení katalogu základních práv a svobod, byly ve vzduchu. Byly ve vzduchu prostě v reakci na stávající stav jak politiky, tak i ústavy z roku 1960. Onen známý článek 4 ústavy z roku 1960, vedoucí úloha komunistické strany, která byla takovým interpretačním pravidlem pro celou ústavu, jako kdyby ten režim nějaké interpretace potřeboval, ten si prostě počínal po svém. To znělo už koncem listopadu na všech náměstích, článek 4 pryč. Už v dubnu byl přijat ústavní zákon, dubnu 90, ústavní zákon, úsporný, stručný, číslo 100 z roku 90, který dnes zpětně v té době mi připadá jako zjevení. A ten zákon stavil na stejnou roveň všechny druhy a formy vlastnictví a jejich ochranu oproti privilegovanému státnímu, případně družstevnímu vlastnictví z minulosti. Byl velmi rychle eliminován z trestního zákona trestný čin spekulace, což není nic jiného než koupě a prodej se ziskem. Drakonicky stíhaný, avšak vzhledem k tušené svobodě, včetně ekonomické, naprosto nezbytný k odstranění. To byly věci, které byly prostě ve vzduchu a měly společné to, že byly jakoby nesporné. Nikdo o nich nepochyboval. Tenhle ten postoj k ústavním a jiným zásadním změnám kodexu ještě nějakou dobu trval. Tehdy nám bylo všechno jasné. Politický národ, který se upínal k helsinským aktům a k jejich přijetí vyhlášku ministra zahraničí do československého právního řádu, tehdy velmi dobře věděl, proč je důležitým principem princip ochrany lidských práv, univerzality tohoto principu. Tehdy všichni všechno věděli a všem bylo všechno jasné a všichni na náměstí jásali. Osud však už strkal podkovu do boxerských rukavic, jak říká Poláček. Ještě bych k tomu období předústavnímu dodal upozornění na organizační normy. Již v létě 90 byl přijat zákon o okresních úřadech, který neznamenal nic jiného než než akt rozbití sítě národních výborů, které mají původ, nepletuli se, v
už v košickém vládním programu a které byly osou decentralizované územní státní moci a státní správy komunistického režimu. To všechno vypadá strašně narychlo a strašně důležitě. Důvodem tohoto opatření bylo zpočátku už někdy v únoru, v březnu 1990, ještě panující obava z nějaké revanše, či z nějakého vzepření komunistického režimu a mocenských složek, což dneska vypadá trošku legračně, směšně, možná trochu kondelíkovsky, že Češi většinou se zbraní nepovstávají, ti nebourají svoji bastilu, ti prostě vezmou moc, když je k dispozici, a pak si o tom vytvoří mnohé historické mýty, na kterých trvají. To byla doba předústavní. Samotná tvorba ústavy se datuje už z této doby 90-91, vznikly dvě komise, jedna z nich byla komise České národní rady, druhá byla komise Federálního shromáždění, a obě ty komise skončily v patu, v shromažďování různých verzí, vlastně verzí a variací na téma ústavní listiny z roku 1920, ale v pokroku bránila vlastně otázka Československá. Přiznám se, že sám jsem si musel připomenout z knih pamětníků, že rozhodnutí vládní komise, české vládní komise, té třetí komise, která se potom té věci ujala a zhostila, budovat nebo psát ústavu samostatného českého státu, bylo dost odvážné, dost konfrontační, protože padlo už koncem roku 1991. To byla doba, kdy vlastně už technicky Československo bylo na rozchodu. To byla doba, kdy například federální vláda sdělila mezinárodní veřejnosti, že není schopna vynutit mezinárodní rozhodčí nález ve věci Gabčíkovo nad Mároš. Když tohle federální vláda řekne, tak říká, já nekontroluji území jednoho ze dvou federálních států. To říkám na margo nostalgiků, já patřím mezi ně po Československu, kteří záchranu bývali viděli v referendu jako fakt k úvaze k této otázce. Jinak ústava samotná, jak ji laskavě hodnotila Eliška Wagnerová a jak mě nepatří kompetentně ústavu hodnotit, o to tady jsou profesoři, dokonce jeden člen učené společnosti, nikoliv já, tak tu odbudu celkem rychle. Jak říkám, překvapivě bylo skoro všechno jasné, kromě různých koaličních tehdejších sporů o dvoukomorovém či jednokomorovém parlamentu. Když tohle to překonám, tak vlastně šlo o předem jasné, nesporné zadání. Parlamentní republika, založená na dělbě mocí, nic převratného, nic nového. Pokud jde o tu hodnotovou stránku věci, po té, co byla tedy připravena, posléze schválena minimální ústava, tam skoro každému nepřizpůsobivému politickému místu na té ústavě něco chybí. Chybí tam lhůty pro rozhodnutí toho, kterého ústavního orgánu. Chybí tam sankce a podobné věci. Já si myslím, že tahle diskuze by neměla být ve slušné společnosti parlamentní republiky už ani připuštěna, ale nehájím ten výtvor, na kterém jsem se spolupodílel velmi okrajově. Jenom konstatuji fakt, že česká ústava je poměrně stručná, chybí tam některá témata, která buď dobově ještě nedozrála, nebo na kterých nebyla shoda, jako například rozvedení vyšší samosprávy než obecní, nebo krizové situace státu a podobně. Tak, jak byla schválena, je do značné míry, jak se říká, minimální, ale není hodnotově neutrální. Ta ústava je dobrodružná v tom smyslu, že
se kodifikovala v svým článkem 9, o kterém je často řeč Ústavního soudu a který je interpretován. Článek 9, odstavec 3, myslím, o kterém mluvím, říká, že podstatné náležitosti demokratického právního státu jsou nezměnitelné. Už tehdy, jsem si připomněl na stenozáznamech, byla ohnivá diskuse, co to je za ustanovení. Vždyť přece každé ustanovení jako toto může být zrušeno, změněno, proč to je, nabízená vysvětlení je tady proto, aby kdyby se přece jen cokoliv podstatného změnilo, tak aby bylo zřejmé, že už to není ta ústava, o které mluvíme, nebo je to interpretační pravidlo, nebo je to živá norma. Vývoj tohoto principu, pojetí toho materiálního ohniska nebo jádra ústavy, mě udělal v jurisprudenci Ústavního soudu velkou radost. Jak říkám, tehdy bylo ještě všechno všem jasné, včetně onoho hodnotového ukotvení. Mám teď na mysli zejména ten princip ochrany lidských práv jako jednoho ze základních principů ústavy. Nicméně ústava není a nemůže být hodnocena podle toho, jak je napsána, nebo jak je inteligentní, nebo jak je úplná. Podle mého soudu musí být hodnocena podle svého skutečného života. To jest podle toho, jak s ní politické moci zacházejí. Jinými slovy, jak politické moci, které vždy mají tendenci rozšiřovat se mimo ústavy, mimo meze ústavy, co je jim dovoleno, řekněme, politickou opozicí nebo veřejností. Eliška Wagnerová vyslovila názor, že ta ústava je u nás pojímána trošku mělce. Já se omlouvám, nejsem přes čas, asi už jsem. Trošku mělce, protože byla přijata nějak narychlo, bez hlubší diskuze. Ta diskuze tedy nikomu nechyběla. Jak jsem se zmínil, my Češi jsme nezbořili žádnou bastilu a nevyzkoušeli jsme si, jak potřebujeme hodnotový a jiný grunt svého občanského postavení. My jsme ji prostě potřebovali, protože se rozpadal stát a ta stará ústava byla konec konců vetež. Ta mělkost našeho jako občanského pojímání Čechů, českého politického národa, pokud jde o ústavu, pravidla, regule, to nepochopení, že pravidla jsou hodnotou samou o sobě, to si myslím, že nesouvisí s tím relativně překotným vznikem ústavy, ale s něčím jiným. S něčím, co má možná historickou tradici a historické začátky, prostě s mělkou státností. Podle mého názoru Češi si svého státu moc neváží, moc ho nemilují, někdy se ho bojí, ale nevím, kdo by dneska šel tento stát, tuto ústavu se zbraní v ruce bránit. O tom docela pochybuji. A dodám, že ten stát v posledních dvou dekádách, říkám to zkusmo, se o to ani nesnaží si to zasloužit. A to je problém, který je podle mého názoru také problémem reálného významu české ústavy. Ta ústava vždycky představuje pro politickou moc omezení. Vzpomínám si na diskuzi ve vládě při přípravě ústavy, kdy jsem takový, byla tady řeč o bonmotech, z toho už mám zimnici z bonmotů v české politice, ale použil takový bonmot. Ústava tu, páni kolegové, není proto, aby se lépe vládlo, aby se hůře vládlo. No bylo to oceněné jako vtip, samozřejmě, ale to je ten problém. Politická moc polistopadová byla populární, měla velkou veřejnou podporu. Proto se trošku namlsala a odmítala se jaksi nechat omezit ústavními pravidly, dělby moci a jinými dalšími, které jsou pro praktický chod politiky důležité a omezující. Začaly diskuze o tom, jak se naplní ústava třeba co do druhé komory, která nevznikla hned spolu s ústavou. A pamatují se na významné politické statementy typu potřebují občané senát? No nepotřebují, to moc lidí, moc platů. Jako kdyby nevěděli, či nechtěli připustit, že se jedná o systém. Když jeden element vypadne, tak prostě chybí.
jaksi despekt politické moci k ústavě se podle mého soudu prohlubuje nejen co do těchto pravidel omezení moci, ale, a už budu končit, ale i co do toho podstatnějšího, a to je hodnotová barva a chuť ústavy. Když v roce 2013 nebo 2014 vystoupil ministr zahraničí s tím, že vláda skoncovala s chybnou havlovskou politikou lidských práv a orientuje se na ekonomickou diplomacii, už zcela loutkařena prezidentem Zemanem, tak jsem se domníval, že se zřítí strop nebo spadne sněmovna. Nikdo si toho nevšiml. Nastala orientace zahraniční politiky na despocie, na Čínu, na Rusko. Jinými slovy, ústava cestou ztrácela nejen respekt, ztrácela i dokonce pozornost politiků, jak šla doba, kteří už ani nevěděli, co se nesmí říkat, když už to dělají. A tady já se obávám, že na této trajektorii jsme i teď. Epocha Miloše Zemana, dovolte mi říci něco, za co jsem byl několikrát vyloučen z pražské kavárny. Já jsem byl vděčen za prezidenturu Miloše Zemana. A to jen proto, že jeho kapriciozní kousky, velezrádné, možné vlastizrádné, jenom konfrontovali českou parlamentní scénu s její impotencí. Co ještě musí prezident udělat jiného, než sérii toho, co Miloš Zeman udělal? Teď stateční senátoři či poslanci povstali s žádostí o zřízení vyšetřovací komise parlamentní. Teď, když Miloš Zeman je na odpočinku. Mám prostě pocit, že jak česká ústavnost, tak i právní stát, což je téma, který s tím velmi souvisí a ke kterému se už nedostanu. A právní stát je vlastně takový svatý grál, to je cíl, to je smysl. K něčemu, k tomu směřujem, to není nikdy cíl, který je dosažen. Tak myslím si, že jak význam české ústavy v české politice, tak i právní stát pro obojí platí, že jsme, mám před sebou ještě velký kus cesty a kdo ví, jak zdařile ho zvládneme. Děkuji. Tak moc děkuji za druhé vystoupení. Jako třetího řečníka poprosím pana profesora Wintra. Já moc děkuji za pozvání do Učené společnosti a i za milé uvedení a za řeči obou svých předřečníků. Navážu především na Jana Kalvodu a na to jeho vyprávění o tom, jak vznikala ústava a jak dlouho vlastně nebyla naplněna. Kromě toho, že ta ústava je poměrně stručná a je to standardní ústava parlamentní republiky, tak vlastně je i dost stabilní, protože za těch 30 let se změnila jenom 8krát a jenom ve dvou případech šlo o nějakou významnější změnu, spíš to byly takové menší změny. První změna byla vlastně doplněním toho, co v té ústavě chybělo, potom další změny reagovaly na potřebu přiblížit náš právní řád v Severoatlantické aliance Evropské unii a potom už to jako reagovalo na určité politické potřeby, politické tlaky a ta předposlední ústavní změna byla spíš nešťastná. Tak já je postupně projdu, možná řeknu něco i o tom, jako o jakých změnách ústavy se případně uvažuje dál, ale tím, že poslední změna z ústavy je z roku 2013, tak vidíme, že ta ústava je stabilní, ale zároveň může to vypovídat o tom, že vlastně jako není natolik ve středu pozornosti politiků, aby ji chtěli měnit, je ten jako méně příznivý pohled a nebo že jako respektovaná, jako stabilně ten příznivější pohled nechám na vás, abyste si učinili obrázek, co z toho víc platí. Ústava byla poprvé změněna v roce
1997, a to je právě ten případ, o kterém mluvil Jan Kalvoda, že tím, jak se ti tvůrci ústavy nedohodli na tom, jak bude vypadat to regionální uspořádání a napsali do ústavy, že se Česká republika člení na země nebo kraje a bude to přenecháno pozdější úpravě, tak byl přijat ústavní zákon o vytvoření vyšších územně samosprávných celků, který nakonec po dlouhých debatách, a myslím, že nebylo úplně ráno jasné, to případně může Jan Kalvoda nějak korigovat, že nebylo úplně ráno jasné, kolik bude těch vyšších územně samosprávných celků večer. Nakonec máme tedy těch krajů 13 plus hlavní město Prahu. Od toho roku 1997 se ještě čekalo do roku 2000 na první krajské volby a na uvedení té krajské samosprávy v život. A výsledkem toho je, že ta krajská samospráva je pořád vlastně poměrně slabá, když to porovnáme jak s prestiží, tak s mocí těch jako obecních samospráv a té centrální vlády. Co není přímo novela ústavy, ale je to doplnění ústavy, ale je to důležité a tu důležitost jsme významně pocítili při té nedávné pandemii, je ústavní zákon o bezpečnosti České republiky, který doplnil to, o čem taky byla řeč, a to je to krizové zákonodárství. Ta ústava funguje v nějakém běžném prostředí, ale pokud nastane nějaká krize, kdy ty běžné prostředky, kterými je možné ty problémy řešit, jsou nedostatečné, tak nastupují nějaké mimořádné stavy, stav ohrožení státu, který jsme naštěstí ještě neměli, anebo ten nouzový stav, který se vyhlašoval především kvůli povodním, ale na poměrně dlouhou dobu se vyhlásil v letech 2020 a 2021 i kvůli té pandemii a dává a určitým způsobem to koncentruje moc do rukou vlády a vyžaduje to zase nějaké kontrolní mechanismy, přičemž ty kontrolní mechanismy v tom ústavním zákoně o bezpečnosti vůči té vládě jsou, ale má je v rukou spíš poslanecká sněmovna a spíše méně ústavní soud a uvidíme, jestli na základě doporučení, které učinil tým vedený profesorem Kyselou, já už jsem byl taky součástí, jsme formulovali určitá doporučení, jak je možné to naše krizové zákonodárství změnit na základě těch zkušeností s tou pandemií, tak uvidíme, jestli třeba bude snaha ten ústavní zákon o bezpečnosti vylepšit. Potom druhá tedy, protože tohle nebyla novela ústavy, druhá novela ústavy je z roku 2000 a týkala se a souvisela se vstupem do NATO, do Severoatlantické aliance a tehdy se pokusila, a to je velmi dneska aktuální téma, se pokusila vláda trochu si rozvolnit ruce, pokud jde o vysílání českých vojáků do zahraničí. Ta ústava z roku 1992 stála na jednoduchém principu, kterému se v Německu říká parlamentní armáda a bylo tam jenom napsáno vyslat ozbrojené síly mimo území České republiky lze jen se souhlasem obou komor parlamentu. Jo? Čili to bylo to základní východisko. V roce 2000 se tam doplnilo, že tedy vláda může vysílat i bez souhlasu parlamentu vojáky do zahraničí na dobu maximálně 60 dnů, pokud jde o nějaké jako vyjmenované případy, které jsou vyjmenované poměrně úzce. Je to plnění závazků z mezinárodních smluv o společné obraně proti napadení, účast na mírových operacích podle rozhodnutí mezinárodní organizace, jíž je Česká republika členem, a to se souhlasem přijímajícího státu, a za třetí účast na záchranných pracích při živelních pohromách, průmyslových nebo ekologických haváriích. I toto vyslání může vlastně parlament kdykoliv zrušit. A už nějakou dobu, už myslím od roku 2015, se usiluje o to, aby tento jaksi katalog těch možností, kdy vláda může vysílat ty vojáky do zahraničí bez souhlasu parlamentu, byl rozšířen a teď leží takový návrh v poslanecké sněmovně a jedná se o něm, ale je dobré vidět tady tenhle ten vývoj od toho původního principu té parlamentní armády. A vývoj toho té jako přístupu do NATO jako pociťované větší potřeby
té flexibility. Potom třetí novela je z roku 2001 a týká se České národní banky, o které se zase dneska mluví, ale byla vyvolaná tedy blížícím se vstupem do Evropské unie, že se tam muselo v ústavě změnit, že Česká národní banka, její hlavní cíl není péče o stabilitu měny, ale péče o cenovou stabilitu, což lépe odpovídá tomu evropskému systému těch centrálních bank. A ten základní takový jako zvláštní neobvyklý prvek v ústavách, že vlastně Bankovní radu České národní banky jmenuje jediná osoba bez jakékoliv návrhu nebo souhlasu jiného orgánu, a to je prezident republiky, tak vlastně zůstala jako nedotčená od toho začátku republiky. Přicházím ke čtvrté novele, to je vlastně jedna z těch dvou opravdu významných změn ústavy, a to je takzvaná euronovela ústavy. Je to adaptace jako celé ústavy na blížící se vstup do Evropské unie a určité po otočení toho, jak vypadá vztah mezi vnitrostátním a mezinárodním právem v té české ústavě, že tady jednak se dopsalo do článku 1 odstavce 2 ústavy, že Česká republika dodržuje závazky, které pro ní vyplývají z mezinárodního práva, a Česká republika se mnohem více otevřela tomu mezinárodnímu právu tím, že vlastně přistoupila k tomu systému takzvaně inkorporačnímu, že mezinárodní smlouvy, které jsou ratifikované, se automaticky stanou součástí českého právního řádu, to znamená automaticky potom zavazují i občany České republiky. A tohle zrušilo v ústavě zvláštní kategorii mezinárodních smluv o lidských právech, na což pak reagoval ústavní soud, ale to je taková pro dnešní výklad spíš podrobnost. A konečně poslední změna související se vstupem do Evropské unie byl zvláštní ústavní zákon, který rozhodl o konání referenda o vstupu do Evropské unie, které tedy bylo jednorázové, konalo se v tom roce 2003, a od té doby už bylo asi 10 nebo 12 návrhů na vytvoření ústavního zákona o celostátním referendu, systému, který by tedy umožňoval na základě třeba nějakého počtu podpisů nebo na základě usnesení parlamentu vyvolat referendum o nějaké otázce, ale myslím si, že ty návrhy v té podobě, jak zatím byly navrhovány, jako kopírují ten slovenský vzor, který spíš patří k těm v Evropě méně povedeným vzorům. Kdyby se měly hledat nějaké způsoby občanské participace, tak myslím, že docela pěkný nápad je, že by občané mohli mít zákonodárnou iniciativu v tom smyslu, že pokud nějaká petice podpoří nějaký návrh zákona, tak se musí třeba přednostně projednat. V některých zemích jsou třeba zamítací referenda, že je možné, když proti nějakému zákonu je nějaká jako rozsáhlá petice, tak potom jako hlasovat v referendu o tom zákoně. Ale ta debata o tom referendu je poměrně živá, byť se mi zdá, že po tom brexitovém referendu jako přece jenom se trochu oslabila. A potom ty další tři změny ústavy, ty pozdější, už vlastně jako reagují na fungování toho státního organismu. Ten kontext v kontextu té změny z roku 2009 je znovu Jan Kalvoda a ten již připomenutý, Janem Kyselou připomenutý nález ústavního soudu Melčák, kdy totiž, o co šlo tehdy? Tehdy byla vyslovena nedůvěra Topolánkově vládě a poměrně rychle se politická reprezentace dohodla na tom, že tedy jako řešením jsou předčasné volby. A teď tu cestu, kterou zvolila k těm předčasným volbám, tak je stejná jako v roce 1998, kdy vlastně padla Klausova vláda a byla úřednická Tošovského vláda, tady zase byla ta úřednická Fischerova vláda v tom roce 2009. No a tehdy se volil, aby se obešla ta jako komplikovaná procedura rozpuštění sněmovny, velmi nesnadná, velmi jako nejistá, jestli by vedla k tomu cíli, která byla v článku 35 ústavy, tak zvolit teda jednodušší řešení, že když je ten široký konsenzus 3/5 většiny v obou komorách poslanecké sněmovny v Senátu, tak se přijme zvláštní ústavní zákon, kterým se zkrátí to volební období poslanecké sněmovny a tím se vytvoří prostor pro ty předčasné volby, což ovšem na základě té ústavní stížnosti poslance Melčáka sepsané
Janem Kalvodou, ústavní soud tedy ty volby pozastavil a pak ten ústavní zákon zrušil a tím se ty volby nakonec konaly až v roce 2010. Poslanecká sněmovna na to, nebo parlament, obě komory na to promptně reagovali tím, že několik dnů po vyhlášení toho nálezu přijali tedy trvalou změnu ústavy, což je možné, tomu zvláštnímu ústavnímu zákonu se právě vyčítala ta jednorázovost, to tahle novela ústavy neměla a zakotvila vlastně ten systém, že kromě těch důvodů rozpuštění ústavy, těch dosavadních, špatně použitelných, tak ještě se zavádí, že když 120 poslanců chce rozpustit sněmovnu, tak je prezident povinen rozpustit sněmovnu a tohle máme v právním řádu a tohle bylo zatím jednou použito potom v roce 2013, když se vlastně zhroutila ta Nečasova vláda a zase vládla úřednická vláda Jiřího Rusnoka. Nejproblematičtější ze všech těch ústavních změn je ta ústavní změna z roku 2012, která zavedla přímou volbu prezidenta, která vlastně jako reagovala na jednak asi neúplně jako estetický průběh té parlamentní volby prezidenta v roce 2008, dále na jako volání občanů, na popularitu přímé volby prezidenta mezi občany a vstup některých stran, jako byly Věci veřejné, které měly v programu tu přímou volbu prezidenta do vládní koalice a určitá taková jako nedůslednost těch jako stran, které tu přímou volbu jako nechtěly, ale měly pocit, že stejně neprojde nejspíš, tak prostě nakonec prošla a prošla v takové podobě, že se tedy vycházelo z toho, že a i to říkali tedy ti, kdo to navrhovali v tom parlamentu, že změnou toho systému volby prezidenta se nemá měnit to postavení prezidenta. Ty pravomoci zůstaly stejné, naopak se oslabily v té známé abolici, to znamená v pravomoci prezidenta zastavovat trestní stíhání nebo nařizovat, aby se nezahajovalo. A teď si myslím, že to v tom, co se odehrávalo koncem roku 2022 a začátkem roku 2023, že jsme mohli vidět velký rozdíl, jestli ta pravomoc je osobní pravomoc prezidenta nebo pravomoc, kterou lze vykonávat jenom se spolupodpisem předsedy vlády, kam se to tímhletím způsobem oslabilo, ta pravomoc prezidenta v tom roce 2012, což myslím, že bylo spíš dobře. Co ovšem nebylo dobře, že tu přímou volbu prezidenta doprovázela změna pravidel té ústavní žaloby na prezidenta, umožňující, aby ústavní soud rozhodl, že se prezident dopustil velezrady, nově též tedy hrubého porušení ústavy a mohl být zbaven úřadu, kde dřív to mohla iniciovat to řízení před ústavním soudem nadpoloviční většina senátorů a nově je to tedy třípětinová většina v obou komorách, což je jako tak vysoká laťka, kterou se i při tedy nespokojenosti, tady bych jako lehce polemizoval s tím, co říkal Jan Kalvoda, sice ten parlament si to jako nechal líbit, ty různé kroky toho prezidenta Zemana, ale to neznamená, že všem v tom parlamentu to bylo jedno. Myslím, že tam jako lze zmapovat i poměrně jako početné jako snahy, zejména senátorů, s tím něco dělat. Senát nakonec měl i tu třípětinovou většinu a navrhl podat tu ústavní žalobu, ale k tomu už se nenašla ta třípětinová většina poslanců, čili mám pocit, že jako řadě senátorů a poslanců to nebylo jedno, ale ta laťka je prostě tak vysoká, že je takřka nepřeskočitelná a pokud bychom měli na ústavě hledat jako jednu věc, která by se měla změnit, tak myslím si, že tohle je důležité, protože to hrozí, že prezident vlastně může vykonávat ty moci, ty svoje pravomoci zcela nekontrolovatelným způsobem i tedy jako přímo proti té ústavě. A konečně poslední změna ústavy a tím skončím, protože se obávám, že už mluvím dlouho, tak byla poměrně krátká z jara 2013, čili rok po té změně té přímé volby prezidenta, a to je, že se z ústavy, kam se v roce 92 napsalo, že imunita poslanců a senátorů, kteří nejsou vydáni k trestnímu stíhání, pak už je doživotní,
státní, že za tenhle skutek už teda jako jen to jejich stíhání navždy vyloučeno, což bylo tedy převzato z ústavní listiny první republiky, která byla jako hodně důležitou inspirací té ústavy z roku 1992, tak způsobem teda lépe odpovídajícím 21. století se tam tedy v roce 2013 napsalo, že ta imunita trvá jenom po dobu mandátu, to znamená po skončení mandátu už toho poslance nebo senátora stíhat lze, protože samozřejmě imunita nemá být osobní privilegium poslance nebo senátora, ale má chránit funkčnost toho parlamentu. No a teď některé ty změny ústavy, které se různě diskutují, jsou, a to je zajímavé, poměrně často určitou variací na tyhle ty změny, o kterých jsem mluvil, především na to vysílání vojáků, případně na jako zalepování určitých problémů s tím, které vznikly tím neobratným tedy doplněním té přímé volby prezidenta do ústavy, ale myslím, že už bych dal slovo Janu Kyselovi. Tak děkuju panu profesoru Wintrovi za jeho příspěvek a vlastně i za předání slova. Já zpravidla používám hodinky, proto abych věděl, jak dlouho mluvím, ale mám často tendenci zapomenout, v kterou chvíli jsem začal mluvit, ale tak se pokusím nezapomenout, protože se obávám, že trošku přetékáme. My jsme si jenom velmi rámcově řekli, o čem by tak kdo mohl mluvit. Každopádně se ukazuje, že přestože jsme si to řekli rámcově, tak se do určité míry trefujeme do podobných témat, někdy i podobnými názory, ne však vždy. Tak já bych k tomu, co bylo řečeno, řekněme i tomu konkrétnějšímu, poskytl nějaký obecnější rámec, který nicméně byl naznačený už v některých vystoupeních mých předřečníků. Ústava se častokrát, anebo možná alespoň občas, včetně judikatury Českého ústavního soudu, označuje za moderní společenskou smlouvu. Pod moderní společenskou smlouvu představme si něco jako řád vládnutí, ale každopádně ten kontext je trošku jiný, ten, který je pro mě podstatný. Podíváme-li se totiž do klasických teorií společenské smlouvy, těch ze 17. nebo 18. století, tak v zásadě vycházejí z uznání, že společenská smlouva nikdy neexistovala ve smyslu, že by se všichni sešli a domluvili se na podmínkách, ze jakých chtějí žít pospolu, takže vždycky je koncipována spíše jako hypotetická či fiktivní, až možná na určité výjimky občas mapované v Severní Americe. A ta hypotetická či fiktivní společenská smlouva nám má říci, jak bychom měli uspořádat poměry, aby s nimi mohli souhlasit všichni ti, jich se týkají, byť se jich neptáme, jestli souhlasí. Ale kdybychom se ptali, aby souhlasit mohli. No a co z toho plyne, proto naše dnešní téma má nějaký význam pro akceptaci ústavy nebo pro identifikaci s ní, to je-li výsledkem nějaké institucionalizované společenské dohody, že jsme se my všichni občané politické společenství domlouvali, dohadovali na tom, v jakých ústavních poměrech vlastně chceme žít, anebo to tak úplně podstatné není. Zdá se mi, že stále důležitější je patrně ta shoda aktuální, než ta shoda prapůvodní, a to zejména o ústav věkovitých. Už konec konců, když vznikala ústava Spojených států amerických na konci 18. století, tak se upozorňovalo na rizika vlády mrtvých ve chvíli, kdy tu ústavu stanovíte jako rigidní, takže obtížněji změnitelnou, takže ti, kteří pod ní budou žít, ji nebudou moci snadno změnit, tudíž budou odkázáni na to, co řekly ty generace před nimi, což se někomu líbilo. Vždycky se někomu něco líbí a někomu se to nelíbilo. Určitým problémem však je, že ta aktuální shoda na tom, jaké ústavní poměry by se nám líbily, jaká ústava by se nám líbila, se zdá se trošku drolí, vytrácí, a to nejenom v České republice, ale i leckde ve světě, přinejmenším v tom světě západním. Co vlastně víme o svých ústavách? Co chceme, aby ústavy obnášely, a čemu jsme taky ochotni se podřídit? To je ta zmínka o vztahu Čechů k pravidlům, ke které se ještě vrátím. Tahle obecná poznámka o tom, jaký význam má a nebo nemá to, jestli ústavu přijal lid v referendu nebo lid skrze nějaké zvláštní ústavodárné shromáždění, má význam právě pro Českou republiku, protože když byla v červnu 92 volena Česká národní rada, ta, která nakonec stala se konstituantou, protože přijala novou ústavu, tak je otázka, jestli byla volena s očekáváním, že přijme novou ústavu samostatné České republiky. A já mám pocit, že spíš ne.
Současně platí, že česká ústava nebyla schválena referendem a nikdy ani nebyla měněna pomocí referenda, což by mohl být nějaký legitimizační prvek. Takže to je v zásadě ta otázka, kterou začínala Eliška Wagnerová, jestli to, že my všichni občané České republiky jsme si tu ústavu nedali, nevytvořili, neschválili, se nějak promítá do toho našeho vztahu k ní, že ji tedy chápeme jako cizí, elitní, elitářskou či oktrojovanou. To je otázka. Tři američtí badatelé, Melton, Ginsburg, Elkins, ta jména pro nás nejsou úplně podstatná, na začátku 20. století prováděli výzkum, ve kterém se zabývali indexací obsahu ústav od konce 18. století právě až do toho začátku 21. století a mimo jiné formulují určité závěry z hlediska toho, jaké ústavy se jim jeví být nejtrvanlivější. Přičemž ta míra trvanlivosti podle jejich soudu závisí na tom, jak je proces vzniku inkluzivní, tedy jak je otevřený, vstupují do něj nejrůznější partikulární zájmy, ty nejrůznější partikulární zájmy do ústavy promítají svá očekávání a když jsou úspěšné, tak tu ústavu pak hájí. Jinými slovy, pro ně je dost důležité, aby ta ústava byla inkluzivní a aby byla poměrně detailní. Pak mají pocit, že jí vlastně ta občanská nebo široká veřejnost bude hájet. U nás je ale jiný model patrný a vlastně dosud obhajovaný. Model obecné, relativně stručné ústavy v roce 1992, takovým nejviditelnějším, nejslyšitelnějším průvodcem byl ten, který se posléze označoval za dědečka české ústavy, pan profesor Vojtěch Cepl, který se právě zhlédl v té americké obecnosti či stručnosti a prosazoval ji i v poměrech České republiky. Takže vzývání obecnosti a nikoliv ta detailnost a současně vznik, který není popravdě řečeno úplně otevřený a inkluzivní, nechci ho značit za kabinetní, ale každopádně se možná blíží spíše té kabinetnosti než nějakým širokým debatám. Každopádně vedle toho problému obecnosti nebo detailnosti je ta česká situace specifická tím, že my máme zkrátka oddělenou ústavu a listinu. A když se bavíme o ústavě, jako tom řádu vládnutí, to znamená těch organizačních pravidlech, podle kterých stát vládne, tak se asi nedá úplně očekávat, že občané k ním budou mít nějaký emocionální vztah. Ten emocionální vztah konec konců i na tom, o čem mluvila Eliška Wagnerová, se dá asi budovat spíše přes listinu, že listina je to, co je potom obsahem těch ústavních stížností. Takže Česká republika v tomhle ohledu je v situaci zkrátka trošku odlišné. Mluvíme-li o ústavě, tak si vždycky musíme klást otázku, jestli je to ústava s velkým U nebo ústava s malým U. Obecnost je dozajista hodnotou, nelze ji nijak odmítat a zpochybňovat. Ona jenom funguje při splnění určitých kulturních předpokladů. To je zase tedy postřeh těch tří amerických autorů jistě neoriginální. Oni v zásadě upozorňují na to, že ve chvíli, kdy se pohybujete v nějaké společnosti posttotalitní nebo postautoritativní, tak je otázka, jestli máte dostatečně konsolidované, stabilní kulturní a politické normy. Jestli zkrátka všichni vědí, jak se mají chovat, nebo jak se nemají chovat. A čím menší jistotu stran toho, že tohle povědomí existuje, máte, tak tím se vlastně ve větší míře máte sichrovat tou detailní ústavou, což ale není cesta, kterou šla Česká republika. A Česká republika s ní nešla podle mě i z toho důvodu, že se zaprvé chtěla bránit nutnosti dílčích novelizací ústavy, protože když ústava poskytne praxi široký prostor, tak se zkrátka leccos do ní vejde. A ten druhý důvod může souviset s tím, že tvůrci české ústavy byli vlastně jako optimisty v tom smyslu, že si mysleli, že možná lidé jsou o fous lepší, než jsou, anebo že budou v budoucnosti ještě o fous lepší, než jsou. Přinejmenším lidé v těch politicky či ústavně relevantních funkcích, ale ono to tak úplně neplatí. Ale zase to není nic úplně unikátní pro Českou republiku, protože když mluvíme o těch kulturních normách či jejich stabilitě či nestabilitě, tak je to něco, co je dlouhodobě předmětem diskuze i ve Velké Británii. Tak jako se mění společnost, a ta se ve Velké Británii velmi radikálně mění od 60. let, tak tím méně můžete spoléhat na to, že platí ty nepsané předpoklady formované či formulované během 19. století. U nás navzdory
obecnosti ústavy, v důsledku obecnosti ústavy, těžko říci, se vedou četné spory o to, co vlastně z ústavy plyne, a to zejména ve vztahu k výkonům prezidentů republiky, zejména Miloše Zemana, ale nejenom Miloše Zemana, a také nejenom ve vztahu k výkonům prezidentů. Řada témat byla vyjasněna praxí nebo judikatorou ústavního soudu. Před lety to byly třeba vztahy mezi komorami českého parlamentu, které se v zásadě právě tou kreativní praxí anebo nálezy ústavního soudu vyjasnily. U prezidentů však nedocházelo k tomu, že se problémy vyjasňují a tím pádem uzavírají, ale vlastně se určité stále znovu a znovu objevovaly a otevíraly. Proč tomu tak je? Je tomu tak z toho důvodu, který jsem už naznačil. Máte-li obecnou ústavu, tak při výkladu obecné ústavy musíte promítat kontext vzniku, interpretace i aplikace toho pravidla. Musíte brát potaz systémové souvislosti, takže ne vybrat si jeden článek ústavy, eventuálně kus toho článku ústavy a na tom založit řešení, ale chápat, jaký má ten článek ústavy význam v kontextu celé ústavy, respektive celého ústavního řádu. A taky v tom hraje roli to, co se občas u právníků používá, a ti to mají vypůjčené z filozofie, a to je pojem předporozumění. Tedy kdo vlastně jsme, co víme, co si myslíme, co chceme, s čím vlastně vědomně či nevědomně přistupujeme k interpretaci textu. Protože tím, že jsme různí, tak vidíme různé věci, klademe různé důrazy na různá ustanovení a možná taky chceme jiné výsledky, chtěně nebo nechtěně, a to se do té interpretace promítá. Současně jde o to, o čem mluvila Eliška Wagnerová, když použila pojmu dobrověrný, tedy předpokládáme nejenom předporozumění, ale taky dobrou víru. Předpokládáme, že chceme ústavu vykládat jako významový celek, smysluplný celek, jako dobrý román, a nikoliv jako latinsko-americkou telenovelu, kde jednotlivé části, jednotlivé výkony, jednotlivé interpretační pokusy vlastně nedávají žádný smysl. To, co je vázáno na obecnost, a proti tomu, proč se vlastně přeme, stojí jiné vysvětlení. To první je založeno na tom, že se lišíme, protože jsme různí, anebo neumíme interpretovat. To druhé vysvětlení je založeno na tom, že prostě nemáme víru dobrou, ale zlou. Že ústavu nebo ústavní pravidlo ohnu pro svůj mocenský zájem. Ne, že nechápu, co to pravidlo znamená. Ale ono mě vlastně nezajímá, protože mě omezuje, jak bylo řečeno tou připomínkou roku 92. A tady je samozřejmě klasikem Miloš Zeman, ale stejně tak to může být opoziční smlouva a stejně tak to může být zázemí či pozadí té zmiňované už kauzy Melčák. U nás je totiž trochu problém v tom, že nejsme tak úplně ochotní uvažovat v pravidlech, obecných a neutrálních pravidlech, respektive v jiných institucích, protože preferujeme obličej. Když se nám ten prezident líbí, tak ať si dělá, co chce a zadržuje zlo, které vzešlo třeba ze sněmovních voleb, zadržuje zlou vládu. Když se nám prezident nelíbí, no tak naopak nesmí nic, natož pak zadržovat dobro, které vzešlo ze sněmovních voleb v podobě té vlády, která je nám blízká. Jenomže vy vlastně jako nemáte interpretovat ústavu tak, že se vám líbí prezident a proto může být mocný, anebo se vám nelíbí prezident a proto má být slaboučký, protože jde o instituci, o pravidlo a nikoliv jenom o ten konkrétní obličej. A právě tahle neochota uvažovat v obecných pravidlech a institucích potom vede k pokušení těch ad hoc pokusů. Proč bych se měl podřizovat obecnému mechanismu rozpouštění sněmovny? Proč bych měl vymýšlet, jak ten mechanismus zase obecně a pro všechny případy změnit, když můžu na základě té stávající většiny tuhle konkrétní sněmovnu rozpustit ke dni, který se mi vhodí, a tehdy uspořádám předčasné volby? Proč bych se vlastně vystavoval riziku, že to obecné pravidlo, které se mi třeba dnes bude hodit, příště se mi hodit nebude, že dneska jsem ve většině, příště budu v menšině? A proto si vytvořím ten ad hoc mechanismus, ten ad hoc postup. Řeč už byla o tom, že u nás je vlastně nevelký tlak na novelizaci. Podíváme-li se na slovenské poměry, tak slovenští sekáči se projevili 21 novelizacemi ve srovnání s těmi našimi 8, takže ve srovnání s tím slovenským u nás je to spíše takové šimrání. Možná je to obava z křeči v ruce, kterou přál Jan Kalvoda v závěru svého vystoupení k 10. výročí ústavy, kdy končil
na jeho poměry to možná bylo téměř až zvolání, tím, že přeje ústavoměncům křeč v ruce, kdykoliv by se pokoušeli pro změnu ústavy zvednout ruku. Může to být obava z křeči v ruce, může to být respekt k ústavě, anebo taky to může být pocit naznačený panem profesorem Winterem, že se vlastně bez ní obejdeme, bez té nové textace, promyšlené textace, protože se to dá tak nějak zašolíchat. Takže to, že těch novelizací je jenom 8, vlastně nemusí být bez dalšího úplné terno. Závěrečná poznámka je, že mám pocit, podobně jako Eliška Wagnerová a podobně jako všichni mí předřečníci, že ústava má poměrně vyvedený design, že je dobře vymyšlená, že je poměrně robustní, protože když srovnáte polskou ústavu a maďarskou ústavu, a když srovnáte polskou politickou situaci a maďarskou politickou situaci, tak ono to dost souvisí s tím, jestli máte jednokomorový parlament nebo dvoukomorový parlament, dost to souvisí s tím, jestli když máte dvoukomorový parlament, jaké přesně vztahy mezi těmi komorami jsou, nakolik jsou ty komory politicky odlišné a tak dále a tak podobně. Poslední poznámka se měla vztahovat k tomu, o čem už byla řeč, to znamená, kdo je vlastně garantem a ochráncem ústavy. A tady to právě má být v první řadě veřejné mínění, kterému ovšem nemůže být ústava lhostejná. Pak to má být politická třída, která ale současně může pro ústavu představovat také nebezpečí. No a v poslední řadě je to ústavní soud, o kterém zejména mluvila Eliška Wagnerová, a pak je hodně důležité, kdo jsou soudci ústavního soudu, a to je otázka, kterou řešíme aktuálně a ještě nějakou dobu ji řešit budeme. Tak to je ode mě všechno. Teď se zeptám svých spolupanelistů, jestli by na sebe chtěli v nějaké míře reagovat, něco dovysvětlit, okomentovat, a to bychom mohli vyřídit teď. Myslím, že ne. A ne? Pan profesor Winter taky ne? Ne, tak jo, tak v tom případě jsme tuhle tu druhou část vyřídili vcelku stručně a teď je tudíž na vás, abyste to naše setkání posunuli dále tím, že budete něco říkat, na něco se ptát, vyjadřovat jakoukoliv formou souhlas, nesouhlas, názor. Tak já bych chtěla moc poděkovat našim panelistům a teď je příležitost pro diskuzi. Prosím vás, abyste neváhali mít své otázky, řekněte svoje jméno a svou otázku nebo komentář, ať už jste zde v místnosti nebo online. Prosím. Tak Jiří Přibáň se zdá se hlásí někde zdaleka, tak možná by mohl začít, když je tak daleko. Já se hlásím zdaleka a všechny zdravím. Moc děkuji za ty příspěvky a chci se jenom zeptat, protože tam, kde jsme možná skončili, v celém tom příběhu té ústavy chybí vlastně to, proč ta ústava vznikala, že tedy tady jsou nějaké hodnoty, nějaká dělba moci, nějaké institucionální členění, ale přece smyslem demokratické ústavy je to, že je to ta ústava svobody, že vlastně musíme, co je smyslem ústavní demokracie, chránit občanské svobody a občanská práva. Jan Kysela to řekl na konci, když se ptá, kdo je strážcem ústavy. To je klasická otázka, na kterou odpověď může být. Může to být prezident, není to parlament, ale my víme, že je to nakonec ústavní soud. Tedy chci se zeptat všech panelistů, do jaké míry je ústavní soud nejenom strážcem ústavy, ale především strážcem svobody, ale teďka myslím tu svobodu nejenom v právním slova smyslu, ale vůbec v tom předpolitickém, v tom filozofickém a morálním slova smyslu. Tedy co znamená svoboda ústavní demokracii z hlediska soudu a z hlediska to, co říkala Eliška Wagnerová, že ústava je vždycky živý organismus. Tedy
že její legitimita nespočívá v nějakém mechanismu, ale v tom, že je živým organismem a že tedy přispívá k něčemu, co je život politického společenství. Do jaké míry naše svobody jsou založené a zároveň ochraňované jurisprudencí a judikaturou Ústavního soudu? To je samozřejmě i otázka aktuální a tím, že tam sedí Jan Wintr, tak i otázka tak trošku na tělo. Ale děkuji moc za celé to povídání a zdravím vás z Walesu, kde víme, že nejlepší ústava je ta, která nemusí být. Tak moc děkujeme panu profesoru Přibáňovi. Paní doktorka Wagnerová se možná nadechuje. No tak dobře, byli jsme osloveni všichni, tak já začnu. No, s tou svobodou, do jaké míry Ústavní soud bude ochráncem svobody? No jo, mělo by to být tak, že jaksi do 100%, ale ono to nelze tak odpovědět. A velmi to souvisí s tím, jací budou soudci Ústavního soudu. Jo, protože marná sláva, jsou lidé, kteří jsou přesvědčeni o tom, že na lid musí být přísnost a že se to musí projevit i právě v tom omezování případném svobody a tak dál. No, čili to velmi, velmi závisí na tom, kdo teda v tom ústavním soudu zasedne. No, tak já mám radost z toho, že tam snad zasedne tady pan kolega Wintr, protože jemu v celku věřím, že teda by ty svobody chránil dobře. Takže musím jenom doufat, že i ti ostatní budou si vědomi teda té důležitosti, tak jako je on. No. Tak by nám pan profesor Wintr mohl říct, jak je bude chránit, bude-li je chránit. Tak děkuju za slovo. Já souhlasím s tím, že ta svoboda je prvořadá hodnota v tom ústavním systému a tím, jak tu politiku českou pozoruju od roku 1982, kdy mi bylo 11, tak ten étos té svobody, která se jako najednou objevila, kterou je potřeba chránit, považuji za velmi důležitý. My jsme o té svobodě, myslím, mluvili poměrně málo proto, že tím, že téma je vymezené jako 30 let ústavy a jak Jan Kysela upozornil, tak my vlastně ty svobody máme v té listině základních práv a svobod a ne přímo v tom dokumentu té ústavy z roku 92. Ten jenom říká, že ta listina základních práv a svobod je součástí toho ústavního pořádku, tak na ní nebyl zaměřen důraz, ale domnívám se, že ta ochrana těch svobod v kontextu té klasické společenské smlouvy, že vůbec jako smyslem té státní moci je chránit ty svobody těch jednotlivců, tak je tam samozřejmě prvořadá. I bych souhlasil s tím, co říkal Jan Kysela o tom, jako o té vlastně kaskádě toho, kdo má chránit tu ústavu, že tedy to je to veřejné mínění, ta politická třída, ústavní soud nakonec. Nemám za to, že by se ústavní soud nějak měl jako prosazovat, ale prostě je skutečně nějakou tou poslední instancí v momentě, kdyby svoboda byla ohrožena. Jiří Přibáň mě vyzval k tomu, abych se pokusil jako spíše filozoficky a spíše jako neprávně jako vymezit, co je tedy ta svoboda chráněná ústavním soudem, ale já vlastně zase skončím u toho práva, protože mně přijde, že ta svoboda, kterou chrání ústavní soud, je vlastně dvojí. Jednak je to ta svoboda toho jednotlivce chráněná tou listinou základních práv a svobod, projevující se potom té činnosti ústavního soudu tak, že na základě ústavních stížností prostě jako chrání svobody těch jednotlivců tam, kde byly třeba pošlapány, případně ústavní soud tam, kde ruší zákony, které odporují ústavnímu pořádku, tak jako do určité míry respektuje, že je věcí zákonodárce, jak nastaví ty vlastně to rozumné vyvážení třeba nějakých kolidujících svobod, třeba svobody projevu a ochrany třeba do dobré pověsti, ale pokud to nastavení už je excesivní, tak ústavní soud může zasáhnout. A kromě toho, a to je tam taky důležité, ústavní soud chrání svobodu
aby ten systém pořád byl svobodný, ten politický systém, že pořád má být založen na tom, že ta vláda skutečně vychází z nějakých svobodných voleb, svobodného rozhodování parlamentu a že ta politická soutěž je svobodná a v tom smyslu, že nejsou z ní tedy nějakým jako protiprávním nebo nelegitimním způsobem vytlačovány jako někteří tedy, kteří se mají té svobodné soutěže politických sil účastnit. Čili v těchto těch ohledech si myslím, že ústavní soud svobodu chrání a mají i nadále chránit. Děkuju. Je bezpochyby důležité, kdo v tom relativně malém omezeném počtu pléna ústavního soudu zasedá. O tom není vůbec žádného sporu. Mluví se velmi často o rozmanitosti, je to hit této sezóny. Obávám se, že je to i argument různých téměř lobbystických skupin, které si přejí své lidi nominovat k výběru do ústavního soudu. Kdysi jsem slyšel o jedné ústavní soudkyni, je to fajn holka, jenom si vždycky najde nějakou libovolnou menšinu a tu chrání. Což je takový modernistický přístup, ale to se mi zdá, že je právě kvalita té rozmanitosti a proti tomu ani náznak nějaké námitky. Pak jsou ústavní soudci, jsem na tenkém ledě, jsem advokát, jsem spotřebitel, budu obezřetný, u kterých registruji skoro svou generační zátěž. Ať už pocházejí původně z prokuratury nebo odjinud, jsem si jist, že v hlavách těchto některých soudců, a nejen ústavních, stále přežívá ta představa superiorního státu. Stát má přece své zájmy, tak je logické, že někdy ujede a někoho zavře. No, stará se o majetek nás všech, že? To přece není možný, aby stát zaplatil tohle, když udělal v dobré víře jen takovou chybičku a zlikvidoval několik podniků, protože jim nevracel DPH ve správním soudnictví. Nebo, rozumíte mi, tady pořád přes přijetí ústavy a přes ten princip, že ústava vlastně chrání svobodu individua proti státu, tady pořád žije ta představa, stát je něco, co je naše společné a co ochráníme dokonce i přes pravidla, která 30 let v ústavě máme. Zkusil jsem jen naznačit, proč si myslím, že je strašně důležité, kdo má v ústavním soudu sedět. Druhá věc, druhý problém, který stojí v cestě ústavnímu soudu jako ochránci ústavnosti, je problém, jehož řešení neznám. Každý rok, pokud se nepletu, na ústavní soud takzvaně napadne 4-5 tisíc ústavních stížností. To je něco, co vlastně brání ústavnímu soudu v uvážlivém rozhodování, prostě protože je tam obrovský časový tlak na každého soudce, na jeho tým. Nevím, jak to vyřešit. Chceme, aby každý měl možnost svou věc přednést ústavnímu soudu, tomu odpovídá ústava i zákon o ústavním soudu, ale současně víme, že je to někdy skoro jen takový biznis, zkusím to a uvidím, což na jedné straně, jak jsem říkal, trošku překáží v uvažlivém rozhodování v těch vážných věcech, a na druhé straně, to znamená velmi rozmanitou a protichůdnou rozhodovací činnost v agendě takzvaných odmítaných ústavních stížností. Tam se najdou věci, nad kterými by gramotný člověk zmrzl hrůzou. A nebudu to dále rozvíjet, chci jen říct, že tady je to strašlivé podhoubí, který může v produkci ústavního soudu znamenat
někdy nezáměrnou, někdy kapriciozní, někdy možná záměrnou nespravedlnost v konkrétní kauze. Už jen dodám bez jakéhokoliv kontextu, myslím, že jsem jediný živý člověk, který podal návrh na kárné stíhání ústavního soudce neúspěšný. Tak, to je vše. Tak je zase povzbuzující, že jste pořád živý. Já než dám slovo panu profesoru Pačesovi, který se myslím před chvílí hlásil, tak bych k té otázce pana profesora Přibáně přidal jenom jednu poznámku. Když ústavní soud rozhodoval ten velký volební nález před více než 20 lety, tak říká tohle, tohle i tohle, co vy navrhujete ODS a ČSSD, to vlastně všechno jednotlivě by šlo, je to v pořádku. Ale ten kumulativní efekt činí z toho volebního zákona už zákon tak deformovaný, že nemůžete mluvit o poměrnosti. A k téhle myšlence v trochu jiném kontextu se vrátil ústavní soud před několika lety z hlediska disentů, to znamená těch přehlasovaných menšin, kdy říká, no tak tady máme nějaký protikuřácký zákon, který má dopady na to, jak mají restauratéři provozovat své restaurace, jaké stavební úpravy mají provádět. To by šlo. Pak tady máme EET, to by šlo. A pak tady máme řádku dalších věcí, které v tom kumulativním efektu se možná na té naší představě, co to obnáší být svobodným občanem, svobodným podnikatelem, negativně promítne. Ale kdy to máte vlastně zastavit? V německém správním právu nebo ve vědě německého správního práva se používá takový obraz, říká se mu teorem hromady písku. Máte-li zrnko písku, no tak to hromada jistě není. Máte-li 5 zrnek písku, to hromada není. Když tam přivezete ávy, to hromada je, ale kde mezi tou ávy a těmi 5 zrnky písku teda stanovíte, kdy je to hromada? Protože bez povolení nemůžete hromadu umístit na chodník. Ale kdy je to ta hromada, kterou tam nemůžete umístit? A tohle to je otázka, která přesahuje tu rovinu ústavních stížností, o kterých mluvila paní doktorka Wagnerová. To je ta rovina, která se týká kontroly ústavnosti zákonu. Pane profesor. Václav Pačes, Akademie věd. Já bych se rád vrátil k jedné té změně ústavy, která se tu taky zmiňovala, a to je ke změně způsobu volby prezidenta republiky z té volby teda parlamentem do volby přímé občanstvem. Mně připadalo, že to je chyba zpočátku, že to bylo pod velkým tlakem veřejnosti nějak, že už máme dost těch pilířů demokracie, máme vládu, máme dvoukomorový parlament, ústavní soud a tak dále. A najednou tady vzniká vlastně další takový pilíř, který sice je formálně součástí exekutivy, ale zároveň ten mandát té přímé volby občanství je velmi silný a taky se tu i ukázalo, podle mého názoru teď, že může být zvolen takhle ne úplně zcela vhodný kandidát, který potom ale ten svůj silný mandát, nevím, jestli zneužívá, ale využívá prostě nějakým způsobem. A mě by zajímalo teď, ale, to bych ještě dodal, ale přece jenom jsem potom trošku změnil svůj názor na tu změnu, protože vlastně volba prezidenta, teda přímá volba prezidenta občany, najednou se ukázalo, že přitahla teda lidi daleko víc do politiky. To je jediná volba a zjevně to občané lidi potřebují, aby mohli volit někoho, koho znají, někoho, kde se o něj mohou poprat, tak říkajíc, protože ty parlamentní volby, co, no tak volí se partaje politické zpravidla, lidi ty politiky přímé neznají nebo jenom velmi málo, tady najednou se mohou personifikovat s někým a tak dále. Takže myslím si, že určité pozitivum té změny bylo v tom, že přitáhlo lidi do politiky a dalo jim pocit, že teda opravdu mohou volit někoho, koho znají. Na druhé straně ale se mi zdá, že to nebezpečí té nevhodné volby tady je a toho určitého zneužívání, toho silného mandátu taky. Jestli by jeden z vás mě mohl říct, co o tom soudí teda soudci renomovaní, ústavní a tak dále. Děkuji. No, tak pakliže se k tomu nikdo úplně nemá, tak to zkusím říci já. Když bych přemýšlel o nějaké výhodě přímé volby, tak na žádnou jinou než je ta, kterou jste uvedl, nepřipadnu.
Jo, žádná jiná tady podle mého soudu není. Otázka je, jestli je to výhoda dostatečná ve srovnání s tím, jaké nevýhody ta přímá volba může přinést, protože podle mě vnáší do toho systému disbalanci, která je umocněna osobností prezidenta, může být umocněna osobností prezidenta a může být zase umocněna osobnostmi toho jeho institucionálního okolí. Budete-li mít silného premiéra, tak se chováte trošku jinak, než když máte slabého premiéra. Ale když bych akceptoval tu vaši tezi, tak bych přemýšlel o tom, jestli se ta přímá volba nedá postavit takovým způsobem, aby se ten její negativní efekt maličko oslabil. A ten nejsilnější negativní efekt, který já vidím, je ten polarizující. A ten polarizující efekt je spojený se druhým kolem, Losna nebo Mažňák, dosaďte si, koho chcete. Takže ve chvíli, kdybychom zvolili nějaký volební systém, zpravidla se mluví o nějakém australském hlasování, podstata toho systému asi není úplně nejpodstatnější, kdy dokážeme v tom prvním kole vyjádřit preference, na základě nichž se potom přepočítávají hlasy způsobem, který nakonec vede k tomu, že vyhraje kandidát, který má 50%, není to ta britská relativní většina, tak ve chvíli, kdybychom to udělali takhle, máme přímou volbu bez toho polarizujícího účinku, tak bych na ní hleděl vlídněji. Ale já na ní teda pořád moc vlídně nehledím, v tom se maličko liším. Můžu krátce k tomu ještě? Já to vše podepisuji, co bylo řečeno. Myslím, že nikdo z nás by neřekl, že jedna nebo druhá je volba, přímá či nepřímá, demokratičtější než ta druhá. Ten problém je v tom, co profesor Kysela naznačil, do systému vrazit tenhle ten reach a dát tam disbalans, aniž to upravím to okolí, tak to je asi ten hlavní problém. Já vám řeknu, kdybych byl hlasoval a mluvil všude a psal pro přímou volbu prezidenta. A to by bylo, kdyby v roce 1998 až 2000 prošel ten, podle mého soudu, skoro ústavní puč v rytmu zkrácení volebního období, opoziční smlouva, která vylučuje opozici z jakéhokoliv efektu na vládnutí, a reforma volebního systému, která by zajistila dvěma partnerům, signatářům té opoziční smlouvy, střídání u vlády na věčné časy. Potom by byl vysloveně životně důležitý prezident volený jinak, než právě těmito dvěma dominantními stranami, protože jinak by už nebyla skulina pro nějakou opozici na světě. Ale to je extrémní případ, který naštěstí nedošel svého konce, protože ústavní soud to finále, tu třešničku na dortu, ten volební reformu zrušil v roce 2000, jestli se nepletu. Terlifaj, matematicko-fyzikální fakulta. Já jsem se chtěl vlastně navázat, nebo chtěl se navázat na to, co říkal profesor Pačes. Přeci jenom to vypadalo velmi negativně, ta nesystémová změna systému volby prezidenta, ale když se člověk podívá po Evropě, tak vlastně polovina zemí evropských má tak tuhle tu nesystémovou situaci. A například, myslím, Polsko má přímou volbu, Maďarsko má nepřímou a ta situace, jak si ústavně tam problematická, aspoň z mého pohledu v obou zemích, a vlastně to není jako přímo důsledek toho. Takže otázka je, proč to tak je, a ještě jsem pochopil teda, že k té přímé volbě se uchýlilo řada zemí v poslední době, a jestli to tady není nějaký nárůst populismu v Evropě, nebo čím si to vysvětlujete. Či na jedné straně jich hodně a dokonce jich jakoby zdá se přibývá v poslední době, myslím teď Evropě. Děkuji. Pan profesor. Děkuji za tohleto jako důležité pozorování. Záleží na tom, jako na jakou část Evropy se díváme. V západní Evropě jsou hodně monarchie. Je tam tedy ta Francouzská republika s tím přímo voleným prezidentem, ale tam skutečně ten systém vytvořený tím generálem de Gaullem počítá s velmi silným prezidentem a po těch tedy velmi slabých, neustále padajících vládách a takovém jako rozvratu toho politického systému byla zvolená ta cesta jako
posílení té moci, čili ten prezident je přímo volený, ale zároveň on vlastně významnou část té výkonné moci třímá v rukou a tím to potom funguje a kontroluje se to tím, že tam jsou nějaké jako brzdy protiváhy a potom se to jako kontroluje těmi dalšími volbami, čili to je trochu jiný systém než ten náš systém, že jsme sice zavedli přímou volbu, ale neposílili jsme toho prezidenta. Potom existují takové jako stabilní západní demokracie, které právě toho prezidenta radši tedy volí tím nepřímým způsobem, zejména tedy Německo po špatných zkušenostech s tím prezidentem Hindenburgem a i Itálie, která tedy svrhla, že v roce 1946 krále a od té doby volí prezidenta tou parlamentní cestou. A spíš to byly ty postkomunistické země, které si v takové i vlně toho zájmu o tu přímou volbu zavedli tu přímou volbu. A teď ona taky v různých zemích funguje různě. Jo? V zemích, kde to funguje třeba dlouhodobě a už je to jako svázáno nějakými zvyklostmi, tak to ten prezident vlastně je, ten systém neohrožuje, protože je vázán těmi zvyklostmi. To je příklad třeba Rakouska nebo Finska. Ale zrovna ten polský případ, myslím, že tedy jako ten příklad byl vhodně zvolen, ale myslím si, že to není příkladný způsob, jak to má fungovat, protože zrovna pokud litujeme toho, že ta strana Právo a spravedlnost, přestože získala asi 38% v těch volbách v tom roce 2015, poměrně silně tedy a rychle jako ovládla ústavní soud, ovládla významné části té jako obecné justice, prokuratury, prosazuje tam různé problematické zákony, které právě ten jí ovládnutý ústavní soud neruší, tak velmi významným spojencem tomu byl právě ten jejich prezident, který jako využíval ty pravomoci vyloženě ve prospěch téhleté garnitury. A takový prezident zároveň může dost významně vládě, která by byla z opačného tábora, škodit, protože to jeho veto se přehlasovává 2/3 poslanců v Sejmu, což jako vláda obvykle nemá. Čili myslím si, že ten systém je docela jako takový zaminovaný a jako může ještě ukázat teda jako lecos negativního tenhle ten systém toho s tím polským prezidentem. Myslím si, že docela dobře funguje ten slovenský systém, ale oni, když tenkrát po těch špatných zkušenostech s Mečiarem zaváděli tu přímou volbu prezidenta, když tedy parlament nebyl schopen zvolit prezidenta, tak zároveň tedy v té ústavě toho prezidenta hodně oslabili a přece jenom jako s tímhletím slabým nastavením, slabými pravomocemi třeba ve vztahu k jmenování vlády a to už zase přece jenom delší praxí, protože toho přímo voleného prezidenta mají od roku 1999, tak je to trochu imunější proti tomu, o čem tady byla řeč, že když není úcta k institucím, tak si každý prezident může tu ústavu vykládat, tak podívejte se, ona je stručná, kde je tam napsaný, že to, co dělám, nesmím dělat. Čili jako domnívám se, že jako i tenhle ten jako komparativní pohled po té evropské mapě, že jako nečiní tu přímou volbu jako méně problematickou. Já mám jenom drobné doplnění, že když bychom ty jednotlivé případy zkoumali, tak oni mají velmi často nějaké prozaické vysvětlení. Na Slovensku se zkrátka nedařilo zvolit prezidenta kvalifikovanou většinou v Národní radě, tak se z toho nakonec udělalo raději téma pro přímou volbu. Když bychom se dívali do Chorvatska, tak Chorvatsko má za sebou jako takovou jako periodu autoritářského poloprezidencialismu opřeného o přímou volbu. A když přímou volbu jednou máte, tak už ji velmi pravděpodobně nezrušíte, i když se sunete někam jinam systémově. Rumunsko má semiprezidentský systém inspirovaný Francií. Takže nechci říct, že nic takového jako trend neexistuje, ale velmi často bychom zjistili, že v té dané zemi existuje nějaký důvod, vlastně ne úplně systémový, možná historicky daný, proč ta přímá volba je. Přičemž ta moje pozice v zásadě spočívá v tom, že přímou volbu chápu jako určitý nástroj,
a měl bych si říct, čeho chci vlastně dosáhnout za pomoci přímé volby. Tak chci mít vládnoucího prezidenta à la Francie, tak pak se mi přímá volba hodí. Pokud nemám v zásadě vůbec žádný plán, ani A, ani B, ani C, jenom se mi zdá, že už se mi nechce scházet se ve španělském sále a navíc mě občané pochválí, když se nebudu scházet ve španělském sále, tak podle mě teda jako to není dobrý plán. Pan profesor Hocek. Pane profesor Anděla, vidím, tak... Já bych se chtěl zeptat, jak vnímáte, řekněme, vztah mezi pravomocemi obou komor parlamentu a vlastně způsob volby do těch obou komor parlamentu, protože mně třeba nepřijde úplně logické, že vlastně se Senát volí většinově v poměrně malých volebních okrscích, kde vlastně to má jakoby trochu punc, jako že se zvolí nějaký regionální politik, který naslibuje, že prostě zlepší silnice a já nevím, co všechno v daném regionu, ale přitom Senát tyhle ty pravomoci vůbec nemá a naopak jako vlastně něco takového by spíš se hodilo pro, řekněme, poslance vlastně v poslanecké sněmovně. Já chápu, že to asi mělo spíše jako asi historické důvody, že ten Senát vznikal později a možná doktor Kalvoda by to mohl nějak okomentovat, jak to, jestli tohle vůbec se diskutovalo a co byl důvod k tomu, že teda jakoby zrovna se to volí takhle. Já řeknu jen jednu větu a potom požádám o pány profesory, aby se ujali doktríny v této věci. Ne, přesně to byl úmysl ústavodárce, aby byly obě komory volené jinak, aby byly jinak politicky barevné, dokonce aby i volební systém byl jiný. To riziko, o kterém mluvíte, to se vlastně týká i poslanců. Poslanci si zvykli za svůj obvod, za svý město, za svůj kraj lobovat přes nebo v rámci pravidel, senátoři to dělají také, ale myslím, že ten hlavní smysl byl opravdu v té, jak říkal Václav Havel, v jinakosti obou komor, jiném rytmu volby a jiném způsobu volby, to právě proto, aby se posílil ta dichotomie toho parlamentu. To byl skutečný důvod a nechť posoudí dějiny a právní doktrina, jestli správný. Ta jinakost je více než žádoucí, protože ve chvíli, kdy ji nemáte, tak ten dvoukomorový parlament moc dobře nefunguje. Důvod, proč má poslanecká sněmovna poměrný volební systém, je podle mě primárně v tom, že Česká národní rada měla poměrný volební systém a pokračujete v tom, který znáte a který vás taky teda vynesl do toho křesla. Ve chvíli, kdybyste ten systém měnili, tak si říkáte, kdo ví, kdo bude jeho beneficientem, kdo ví, jestli to budu já, tudíž se k němu úplně neuchylujete, tak to může být takový pragmatický důvod, ale byly tady i jiné silnější důvody, proč Senát má mít ten většinový, protože je to ta představa, že většinový volební systém je zvlášť vhodný proto, abyste našel výrazné osobnosti nespojené s politickými stranami. Jo, to je utkvělá představa Václava Havla hned od přelomu roku 89-90. S touhle pozicí on vlastně původně bránil zavedení poměrného volebního systému i pro ty volby do federálního shromáždění, nicméně byl přesvědčen nějakými důvody, proč se to dít nemá. Takže chcete-li mít Senát, ve kterém nějak probleskuje idea rady moudrých, tak máte pocit, že nikoli v stranické kandidátky, ale většinový volební systém. Ale tak, jako existuje obecně zákon nepředvídaných účinků, tak nechci říci, že ten volební systém negeneruje moudré senátory, ale tím, že je generuje právě v těch relativně malých volebních obvodech a tím, že se postupně více a více posiluje ta složka komunálních politiků, tak tohle teda očekávání voličů, že nám pomůžete primárně s těmi regionálními problémy spíše než s ústavou, zahraniční politikou, výběrem soudců ústavního soudu, tak je silné. No silné, ale nedá se s tím, obávám se, nic moc dělat, je to zkrátka určitá vnitřní tenze, která do určité míry funguje produktivně, že všichni senátoři nejsou stejní odtržení od života praktického třeba, ale jenom do určité míry funguje teda produktivně. Tak a teď je asi čas pro pana profesora Anděla. Já si dovolím poznámku k trochu základnější. V republice je zdrojem veškeré moci lid. To se zdá, že je samozřejmé. A lid si za tím účelem zřizuje instituce, jako je parlament zákonodárný, který potom při většině
konstituuje vládu a paralelně s tím vzniká funkce hlavy státu. Ale pozor, hlava státu není v republice suverén. Je to nějaká propůjčená funkce k tomu, aby plnil určité role. A moje poznámka první, která z toho vyplývá, je, my ty role máme strašně nejasné. Tady se často mluví o tom, ten je takový politický hráč a tamhle ten je takový politický hráč a to se vytváří. To je podle mě velmi nebezpečná situace, kdy někdo může své role posunovat tak, jak jsme čas zažili a v případě krize to může vytvořit obrovský problém. A přesnější popis toho, co má dělat hlava státu a co má dělat premiér, si myslím, že by stálo za velikánskou úvahu. Současně z toho ještě bych chtěl říci, že je u nás zavedeno to, co se zdá, že je samozřejmě, a to, že většina vytváří, tedy jednoduchá většina, například 50,1 proti 49,9, vytváří moc na další období. Všichni, kteří takto postupně se k moci dostali, tak deklarovali, že samozřejmě zastupují všechny občany a tak dál, ale pak se ukáže, že tomu tak není. A moje otázka, jestli by byla představitelná takové uspořádání, aby ta většina, která konstituuje vládu, byla větší. Například 60% nebo 66%, trochu podobné uspořádání je ve Švýcarsku. A protože za těchto okolností jsme pořád v situaci toho, že ti, kteří netvoří těch 50,1%, se cítí odstrčeni. A to vede k těm příkopům. A to poslední, co jsem chtěl říci, je, že u nás ta úcta k té ústavě je spojena s tím, že pořád si myslíme, že to je předmětem nějakého driblování, vyjednávání a handlování. Ta má být jednoznačná, a to ne právníkům a ústavním právníkům. To má být pochopitelná řidiči tramvaje. Děkuji. Pan profesor Winter. Děkuji za tu otázku. Pokud jde o to lepší vymezení toho, co který ten státní orgán má dělat, tak je pravda, že ta vláda, která je, myslím, poměrně důležitým orgánem, že u nás je definovaná tak zbytkově, že je sice řečeno, že to je vrcholný orgán výkonné moci, ale vlastně má všechny ty exekutivní pravomoci, které nemá výslovně vyjmenovaný ten prezident. A vyvolávalo to určité konflikty v době vlády třeba Miloše Zemana jako prezidenta a Bohuslava Sobotky jako premiéra, třeba jako kdo určuje tu zahraniční politiku. A byly činěny pokusy, že by se podobně jako asi v 6 ústavách v Evropě to je, napsalo do ústavy, že teda vláda určuje vnitřní a zahraniční politiku, čímž by bylo tedy tam zdůrazněno, že ten prezident je spíš má nějakou jako reprezentační, případně moderační nebo nějakou garanční úlohu, ale že tím, kdo vlastně má určovat směr té politiky, že je spíš vláda. No, ale nakonec to tedy neprošlo jako změna ústavy. Já mám trochu jiný názor, a to je vlastně asi poslední věc, ke které se vyjádřím, na těch 49 a 51%. Já tomu jako rozumím a je to velmi důležitá debata v teorii demokracie, jestli ta demokracie spíš má být majoritní, nazývaná někdy též westminsterská, že prostě někdo vyhraje volby, má tu většinu, teď vládne, je kontrolován tou opozicí a ta opozice ho jednou vystřídá, pak zase vládne ona. A proti tomu se nabízí ten systém té konsenzuální nebo konkordanční demokracie, kde právě, aby ta politika nebyla ode zdi ke zdi, tak se jako vyžaduje vytváření nějakých teda jako větších většin a je to typické
důležité pro nějaké tedy jako třeba heterogenní státy, které mají hodně nějakých národnostních a dalších menšin, kde je potřeba, aby teda jako těsná většina neválcovala ten zbytek. Je to to Švýcarsko, Nizozemsko, Belgie a tyhle státy, tam to dává velký smysl. Ale u nás se bojím, že kdybychom zaváděli nějaké další prvky toho, že na vytvoření vlády potřebujeme buď teda víc než 101 poslanců, nebo třeba 101 poslanců a prezidenta, protože že by prezident třeba mohl jako rozhodovat, kdo budou ministři zcela volně a ti, kteří se mu nelíbí, tak je nejmenovat, nebo že by to byla sněmovna a senát, pokud by to bylo v případě, jako je to třeba v Itálii, že tedy každý zákon musí projít oběma komorami, tak tohle se bojím, že by vedlo vlastně k paralýze té politiky, že oni by nebyli schopní přijímat zákony, už teď to vypadá, i třeba kvůli té obstrukci, která je v parlamentu, nějakým jako dalším faktorům, že vlastně ty naše vlády nejsou zrovna akceschopné. Jo? Cítíme, že je potřeba dělat nějaké poměrně dalekosáhlé reformy, ale mnoho let se ty reformy nedělají, protože pro tu vládu v tom, jak je nastavený ten legislativní proces, jak funguje ten parlament, jak fungují ty vlády, tak jako je velmi obtížné, jako udělat nějakou opravdu dalekosáhlou reformu, čili mně připadá, že spíš potřebujeme, aby jako byla jako spíš ty prvky té majoritní demokracie, aby když někdo teda má tu většinu v té sněmovně, byl schopen prosazovat tu svoji politiku, protože si myslím, že těch pojistek je nakonec poměrně hodně, jo? Protože ty volby nějaké se konají skoro každý rok, rozhodně za 4 roky budou ty volby do poslanecké sněmovny, kde se ukáže, kdyby náhodou ta většina přijala nějaký zákon, který je hodnotově velmi problematický, tak jako může být zrušen proti ústavním soudem, pokud je protiústavní. Je tu ten prezident, který má to právo veta, které teda sice 101 poslanců přehlasuje, ale zase upozorní veřejnost, že teda ten zákon, co přijala ta většina, je poměrně problematický. Čili já si myslím, že těch pojistek proti tomu, aby nám nějakých 51% jako nevládlo diktátorsky, máme poměrně hodně a že spíš bych se bál toho, že kdybychom tam měli třeba 66%, že už bude ta politická scéna tak zablokovaná, že nebude schopná jako přijímat nějaká tedy jako viditelná politická rozhodnutí a provádět nějaké reformy. Jiří Čejka, Přírodovědecká fakulta. Já bych se ještě vrátil teda k té volbě prezidenta. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc, proč vlastně došlo k té změně způsobu volby prezidenta. Ten důvod, proč se ptám, je ten, že já si vzpomínám, když to rozhodnutí padlo, takže jsem z toho měl docela dobrý pocit, protože ty předchozí volby senátem a parlamentem tak vždycky byly spojeny s řadou negativních prvků. Konec konců pan Topolánek ve své knížce píše o tom, že tam byl podezření na různý úplatky, pan Slárek byl zavřený, aby se nemohl zúčastnit voleb a tak dále a tak dále. To znamená, vím, že ty poslední volby byly velmi nepříjemné, že to hodně rezonovalo ve společnosti. Teď najednou to vypadá, že teda ta volba, tak jak probíhá teď, taky není ideální. Takže mě by zajímala to váš názor. No, ideální volby neexistují, protože nic ideálního v tomhle sezavém údolí neexistuje. Pokud jde o ty důvody, tak jste je v zásadě vyjmenoval. To znamená mimořádně nepěkná zkušenost nejenom veřejnosti, ale i těch konkrétních aktérů s tím, jaká byla atmosféra na Pražském hradě v roce 2008, za jakých okolností ta volba probíhala, tomu zase svědčilo vlastně personální obsazení. Možná, když by býval předsedou poslanecké sněmovny, tehdy nebyl muž, který se jmenoval Miloslav Vlček, tak ta schůze nevypadala tak příšerně, jako vypadala. Takže jsou to historické nahodilosti, ale vedle toho je tady dlouhodobá poptávka významné části veřejnosti. Chceme volit prezidenta přímo, možná z těch důvodů, o kterých mluvil pan profesor Pačes, chceme si na něj sáhnout, mít pocit, že se nerozhoduje bez nás, o nás. Takže tohle samo o sobě mně nepřipadá úplně šokující. Mně se jenom zdá, že ve chvíli, kdy na takovouhle poptávku hodlám kývnout, tak je mojí úlohou jako parlamentu, respektive jako ústavodárce, abych tu poptávku systémově uchopil a vymyslel ten systém tak, aby ta přímá volba dávala nějaký hlubší smysl a nikoliv jenom, že změním nějaký parametr v očekávání, že se nic nestane, protože ono se teda velmi pravděpodobně stát může a konec konců taky stalo. Jo, takže tomu volání já s ním nesouzním, rozumím mu, ale připadá mi, že ta realizace teda dost vázla.
Tak a pak máme ještě jednu otázku online. Pan Rupert Leitner se hlásí dlouhodobě, tak jenom aby věděl, že s ním počítáme. Tak prosím, teď ze sám. Marek Trněný, Lékařská fakulta Univerzita Karlova. Já děkuju mnohokrát za ty diskuze. Já jsem se chtěl jenom zeptat na poměrně asi laickou a z amatérského pohledu jednoduchou věc. Máme listinu základních práv a svobod a máme ústavu. Diskutujeme o tom, že ústava by mohla mít větší vážnost a tak dále, ale z mého pohledu, a omlouvám se, je to skutečně můj takový jednoduchý názor, je to spíš nějaká technická záležitost popisující, jak má ten systém fungovat. Pro lidi, pro mě jako pro občana je možná důležitější ta základní listina práv a svobod. A tak se chci zeptat, jestli se uvažovalo, jestli to někde je, že by to vlastně bylo v jednom dokumentu, protože tím v tom okamžiku si myslím, že by ta ústava byla podstatně více akceptovatelná teda pro řadu lidí. No. Exponát. Jsem osloven jako exponát. No, listina práv a svobod už existovala, byla účinná, když se o rok později přijela ústava. A protože nebylo možná ani bezpečné znovu podstupovat diskuzi o katalogu základních práv a svobod, nebo i nezákladní práv a svobod, tak se prostě inkorporovala do ústavy, říkáte, jde o techniku, a vznikla a založila tím další problém, který se jmenuje ústavní pořádek. Že jo? Beztvarý pojem, který snad neudělá příliš mnoho škody, ale rozhodně to je taková entropie toho ústavního práva. Rozhodně to není to, co vy hledáte. Jedna, všechno v jednom. Praktický důvod jsem vám řekl. Omlouvám se, úplně odbočím, což je trestuhodné. Listina práv a svobod obsahuje ve svých úvodních článcích článek 6, který je odpovědí na neustále, stále řídnoucí, ale výhrady o kontinuitě komunistického práva. Ten článek 6 říká, že všechny složky součástí právního řádu, které nebudou uvedeny do souladu s touto listinou do posledního prosince 91, tak ztrácí svou účinnost. To je něco, co jsem v praxi neviděl u soudů, ani u ústavního soudu, chápat jako živou normu. Například vemte si jednu unikátní součást dodnes existujícího československého právního řádu, takzvaný Lex Schwarzenberg. Naprosto unikátní zákon. Zákon věnovaný jedné rodině a ten zákon vyvlastňuje její majetek bez náhrady. Já bych řekl, že to úplně v souladu s listinou práv a svobod není, jako to nebylo ani s ústavním stavem v době, kdy to bylo demokratickou zákonodárnou silou přijato v roce 1947, ale moc mě zajímalo, kdyby takový případ přišel před ústavní soud, jestli by se odvážil překonat to prokleté maximum české politiky a českého práva, to přece není možný. Moc mě to zajímalo, ale omlouvám se za odbočení od tématu. Když se řekne listina a když se řekne Schwarzenbergská hrobka, tak se myslím současně myslí na Elišku Wagnerovou. No, tak je pravda, že je to můj nález Schwarzenbergská hrobka, protože tam prostě jsem našla konstrukci, jak teda překonat právě ten nonsens uvedený teda v tom zákoně. Ale totiž, on ten zákon u ústavního soudu byl, jo, a byl přezkoumáván, ale byl ten návrh odmítnut, jako zjevně neopodstatnění, prostě nebyla tam tehdy vůbec chuť se do toho pouštět. Bylo to v první dekádě ústavního soudu. Jo? No, takže bohužel to tedy je tak. A já jsem chtěla ještě ale spíš na toho pána, tedy, co dával tu otázku. Já samozřejmě souzním s tím naprosto, že jestli že se občan s něčím identifikuje, tak jsou to základní práva. A z toho pohledu, že je velmi nešťastné, že je listina mimo
ústavní text jako takový. Ale já jsem chtěla jenom doplnit Jana Kalvodu, ať mě případně koriguje, ale já jsem se tedy doslechla a z několika samozřejmě zdrojů, že především se to nedostalo do ústavního textu proto, že si to nepřál Václav Klaus, že ten tedy rozhodně nechtěl zaplevelit ústavu něčím takovým, jo, jako jsou základní práva. Mně se zdálo, že nešlo jenom o základní práva, ale že šlo spíš o hospodářská sociální práva. A skoro se mi zdálo, že ve chvíli, kdyby se začala ta listina přepisovat, tak s tím bylo právě spojeno vysoké riziko neshody na tom, v jaké podobě se vlastně přepíše. Takže proto se vymyslela ta úniková cesta, že ji tedy nebudeme přepisovat a že ji do toho prostředí právního vtáhneme jinou cestou, ovšem s těmi důsledky, potenciálními důsledky, o kterých mluvíme. Tak a poslední... jako exponát potvrzuji. A poslední komentář, poslední vystoupení patří trpělivému panu Rupertu Leitnerovi, kterému se omlouvám, že tak dlouho čekal. Dobrý den, slyšíte mě? Ano. Ano, pokud mě slyšíte, tak já zdravím všechny účastníky, děkuji panelistům za skvělá vystoupení a chci se zeptat na dvě stručné otázky. První věc je, vím, že se hodně diskutovalo, jestli v ústavě mají být nějaké lhůty stanoveny pro třeba jmenování vlády, odvolání ministrů a tak dále. Já si myslím, že každá taková lhůta zavedená, to bude první věc, která se bude muset porušit někdy. Takže čím víc detailů tam bude, tím je to podle mého názoru horší. A druhá věc, která je úplně z jiného soudku, je, co si myslíte o oddělení výkonné a zákonodárné moci, protože v současné před parlamentu přeci je naprostá většina ministrů, jsou i poslanci. Je to správně? Děkuji. Tak děkuji za ty otázky. Ono, máte pravdu, že ty lhůty mohou být svazující a bylo by asi nežádoucí tu ústavu úplně nějakými lhůtami prošpikovat, ale někdy se může stát, že jako dlouhodobě se ukazuje, že neexistence nějakých lhůt vede k tomu, že otevírá prostor pro své voli. Jo? Viděli jsme u toho, jak vždycky Miloš Zeman jako sestavoval ty vlády, případně rozhodoval o jmenování nebo odvolávání ministrů a vyloženě hřešil na to, že tam žádné lhůty nejsou. A ty modernější ústavy přece jenom pracují s tím, že pokud tedy zakotví ten systém té parlamentní republiky, to znamená systém, kde vláda je odpovědná parlamentu a ne prezidentovi, tak musí být nějaký systém, který jako umožňuje tomu prezidentovi sehrát nějakou rozumnou roli toho moderátora, ale rozhodně dává prostor tomu parlamentu nakonec poměrně rychle prosadit tu svoji vůli. Jo, tady uvádím jako příklad německou ústavu a případně i tu polskou ústavu. A v Německu to je tak, že toho prvního kancléře teda navrhne ten prezident, ale pokud do 14 dnů toho kancléře potom navržení neschválí ten spolkový sněm, který volí toho kancléře, což je taky důležitý prvek v těch modernějších ústavách těch parlamentních republik, tak potom toho dalšího kancléře už volí ten spolkový sněm z toho svého středu. A to je důležitá pojistka proti tomu, aby prezident náš, který má dva pokusy, tak nejdřív vybíral teda 3 měsíce prvního premiéra, pak 3 měsíce druhého premiéra a dával najevo, podívejte se, pokud se se mnou nedohodnete na nějakých kompromisech, tak vlastně já vám klidně tady můžu to blokovat dlouhé měsíce. Jo? Čili myslím si, že zrovna v tomhletom místě ty lhůty dávají smysl a mají být nastaveny tak rozumně, aby nevytvářeli problém. Jo? Zase opačný extrém byla řecká ústava, kde tam bylo přesně stanoveno, že vítěz, teda ten představitel té vítězné strany má 3 dny na sestavení vlády, když ji nesestaví, tak má 3 dny ten druhý, pak 3 dny ten třetí a pak už budou předčasné volby. To je problematické, ale tady, když to bude prostě v tom druhém kroku ten parlament vybírat ze svého středu toho premiéra, tak si myslím, že tam může být třeba delší doba, jo? Čili jde o to, jak se to nastaví.
A to souvisí s tou druhou vaší otázkou, to oddělení zákonodárné a výkonné moci. Já mám pocit, že existují takové jako už dobře zavedené modely, které vlastně jsou politologicky popsané a které potom vlastně ty ústavy lze k ním připodobnit. A jeden z modelů je třeba ten americká prezidentská republika s poměrně striktním oddělením té zákonodárné, výkonné a soudní moci. A myslím si, že v Evropě dobře fungují ty parlamentní republiky a parlamentní monarchie, které vlastně čerpají svůj vzor ve Velké Británii. A to, že se nějakým jako blokádám čelí tím, že v podstatě jsou ty jedny důležité parlamentní volby a ten, kdo je vyhraje, kdo z nich získá tu většinu, tak potom si vlastně jako ze středu toho parlamentu v Británii, je to tedy velmi přísné, že ministr může být jenom tedy člen parlamentu, anebo to nemusí být úplně ze středu parlamentu, ale jsou to teda ti přední parlamentní politici, kteří byli zvoleni v té přímé parlamentní volbě, že oni potom tedy vládnou, si myslím, že z hlediska jako legitimity, předvídatelnosti, kdo teda vládne, že vládne ten, kdo teda získal tu důvěru voličů, že je vlastně osvědčený systém. Tak, jestli dovolíte, já už tuhle část diskuze ukončím. Chtěla bych poděkovat ještě jednou všem panelistům i paní Elišce Wagnerové online, i vám všem, kteří jste se zapojili do diskuze nebo jste poslouchali. A protože diskuze byla opravdu živá, můžeme v ní pokračovat, pokud máte čas a chuť u sklenky vína ve vedlejší místnosti. Všichni jste srdečně zváni, takže neváhejte se ještě na naše panelisty obrátit, nakolik nám ještě věnují čas. Děkujeme ještě jednou.